Zdravím všechny diváky, já jsem Hans a vítám vás u mého gameplaye ze hry Assassin's Creed Brotherhood Multiplayer. O co ve hře jde? Jde vlastně o to, že máte svůj cíl, který se snažíte zabít co nejefektivněji a tím za co nejvíc bodů, ale máte zároveň i lovce, který se snaží zabít vás a taky získat co nejvíc bodů. Takže cílem je zabíjet svůj cíl a unikat lovci. Zní to jednoduše, ale je to docela složitý. Tam hodně takových pravidel, no uvidíte sami. Takže, jak můžete vidět tady to kolečko, tak to je vlastně takový můj kompas, který mi ukazuje, kde je můj cíl. A v pravém horním rohu vlastně vidíte, jak můj cíl vypadá. Teď mi to ukazuje, že můj cíl je někde nahoře. Znamená, že bude na střeše téhle budovy. Tak, koukneme se po... Ale ne, zase někam zmizel. Ale tamhle. Vidíte ho? Výborně, právě jsem zabil první cíl v tomhle videu. Za 150 bodů, to není špatný. Zatím jsem na čtvrtém místě, ale myslím si, že za chvilku už bych mohl být trochu vejš. Co říkáte? Tak, kde pak je? Tady někde třeba kupka se, na které bych mohl skočit. Tamhle! Výborně. Tak, kde pak je můj cíl? Je to inženýr, takže... Ale ne, někam zmizel, zabili ho, ne. No, nezmizel, ale zabili ho. Rest in peace. OK, jdeme se podívat, kde je můj další cíl. A myslím, že jsem ho právě viděl. To seš ty, že? Ne, není to on, to je tenhle. Výborně. Je, získal jsem level 5, super. 300 bodů za kill. Není to špatný, ale pořád jsem na čtvrtém místě. Já myslím, že mám navíc. Máme další cíl, který je očividně na střeše. A je to ženská, ale docela daleko. Protože vlastně čím větší část kompasu je bílá, tím blíž je můj cíl. A teď vidíte, že opravdu bílé je jenom kousek, takže můj cíl je celkem daleko ještě. Tak já dám další jump. Tak. A sakra. Já si dám jump, ale můj cíl je opět na střeše. Dobře. A myslím, že jsem svůj cíl právě před chvilkou viděl. A to je on. No výborně. Ale pořád čtvrtý místo. Je vidět, že si ty killy dávám stejně jako ti přede mnou. OK. Další cíl, tentokrát vypadá jako Darth Sidious ze Star Wars. A je to podle mě... aha, zmizel. A právě můj lovec zabil civilistu, bezva. To se hodí. Tak, který to je? Jo, on zmizel. Kde pak seš, kamaráde? Ne! Právě jste mohli vidět, jak můj cíl zabili. Takže mám už novej. Bezva. A už jsem pátý, sakra, jak je to možný? Jenom o nějakých 150 bodů. To bych mohl zvládnout. Myslím, že tady někde dole. Kde seš? Kam zmizel? A! Sakra! To jsem neměl dělat. Nejenom, že jsem zabil svůj cíl, ale zabil mě i můj lovec. No, tak aspoň jsem zase o jednu příčku výš. A to bude nejspíš tím, že se jeden hráč odpojil, nebo neodpojil? Já teď nevím. No, mám teď nový cíl, to je rytíř jakejsi. A právě jsem ho asi viděl. Jo, to je on, to je on. Demit! Můj cíl mě viděl. A už drhá. Nesmím ho nechat utíct. Jinak... je to v říti. Tamhle. Demit! Pojď sem. Ne! Shit. Tak aspoň vyjedeme. Výtahem. Jde zase dole. A právě mi zdrhnul. Shit.
No to lemulovec, fuck. Pozdě. OK. Teď se někdo odpojil. Tak. Můj cíl není níž. A právě jsem ho ztratil, protože ho někdo zabil. Takže mám novej a nevím, proč jsem vyjel nahoru, když je můj cíl ještě pořád mnohem níž, než jsem byl já předtím. Ale teď je tady. Pojď sem. Ha! Revenge? Jo, tenhle mě vlastně zabil předtím. Super, takže jsem třetí. A zbývá jenom 50 bodů do druhýho. No výborně. Stačí ještě jeden kill a jsem druhej. Teda pokud mezi tím ten přede mnou nedá další kill. Takhle snad ne. What? To si děláte srandu. Takový stupidní kill se mi snad ještě nestal. Sakra. 4 minuty zbývají. Můj cíl je někde na střeše opět. No tak to jsem nevychytal. Právě mě viděl můj cíl. A teď mi zdrhá. Nikdo zabil. A tenhle před mnou teď vede o 100 bodů. Tak můj další cíl je opět rytíř. Dneska mám na ty rytíře nějaký štěstí. Nebo možná spíš smůlu. Fuck, teď zmizel. Zase jsem, že tady nějak pomalý otáčení. Sakra. Nevím, jestli je to citlivostí myši, ale tak tu si můžu kdykoliv změnit na svoji myši. Pořád je to stejný, takže nevím. Dolů. Yes, revenge. To bude 50 bodů navíc. Zase 50 bodů, děláte si srandu. Dammit. To je capech tohleto. Tak, teď kde to je? No, tak to byl tenhle. Shit. Právě mi znehybnil můj cíl. To jsem si mal myslet. Já chci být druhý aspoň. Sakra. Tak jo, máme nový cíl. Se pokusíme nějak otočit. A seš mrtvej. Oh yeah, jsem druhej. A zbývá mi nějakých 600 bodů do... Tyjo, teď to byl pěkný kill. Zbývá mi 600 bodů do prvního. A pokud ho zabiju, tak... A pokud udělám stejně dobrý kill jako teď, tak bych ho mohl dohnat. Ale... To je hodně nepravděpodobný. Au! Shit. Teď jsem to nevychytal. Doufám, že to nebyl ten, co byl přede mnou. Prosím, ať to vedem si, co... Měl tak málo bodů, ale vypadá to, že byl. Dobře. Začíná to vypadat dobře. Já hlavně doufám, že to nepodělám. Protože to by nemuselo vůbec dopadnout dobře. OK, takže je hodně věcí, co se může právě podělat a musím na to dávat bacha. Tam můj cíl je přímo pode mnou. Tamhle seš. Fuck! Oh, damn it! To je pech. Minuta zbývá, OK. Teď nebo nikdy. Teď je na to být opravdu napínavý, asi tak jako kšandy. A můj cíl je kousek ode mě. A já už ho vidím. Ne! No ty vole! Tak tohle je ale ta nejhorší chvíle, kdy se tohle mohlo stát. A jsem třetí, ne. Tohle je v říti. Naprosto v říti.
Musím získat svobodu za únik, prosím. Tady je konec mapy, fuck. Proč musím narazit na konec mapy, zrovna když zdrhám. Uff. Teď v posledních pár vteřinách horší na poslední místo, ne? Tohle už nestihnu. Konec. Skončil jsem. Tak aspoň jsem dostal vyššího levelu. Když už nic jinýho. OK, takže to by bylo pro tohle úvodní video všechno. Pokud byste chtěli další díly téhle mojí gameplay série, tak určitě zapomeňte lajkovat, komentovat, odebírat a tak dál. Však už to znáte. Takže to by bylo pro tohle video všechno a ať vás provází síla.